A my jsme neustále jezdili s koňma a s tou krávou na tu komnátku. Někdy jsme tam i přespávali, když se nám zdálo, že je to nebezpečný, tam na tu samotu. No a jednou jsme tam taky byli. A teď letělo 30 letadel, viděli jsme, že mají hvězdy. Teď ti vojáci tam taky nějaký byli, tak volali, je to náši. No a ti lidi, co zůstali ve vsi, no tak taky říkali, že tam prostě jim dávali znamení a všechno. No ale začali to tam kosit. A i tam na té samotě prostě to ostřelovali z kulometu. Já jsem měla na starosti tu krávu, tu naši živitelku, a pásla jsem ji tam kousek dál od toho tábořiště. A ještě s dalšími dětmi jsme tam byli. No a když to začalo takhle, no tak jsme se no věděli jsme, že vždycky si máme lehnout a prostě dělat jako, že nejsme. Tak jsme si tam lehli taky pod nějaký křoví, ale oni tam takhle nalítávali úplně dolů a stříleli, bylo vidět, jak odletujou drny z trávy. A pak jsme tam našli spoustu nábojnic, když to přestalo. No ale teď najednou bylo ticho, jak přiletěli, tak odletěli. A viděli jsme, že Kupičov hoří. Naše babička tam zůstala. Ta s námi nešla, říkala, že bude hlídat. No a teď jsme měli strach, co se stalo s babičkou. Maminka mě nechtěla pustit, sama nechtěla od nás odejít, takže jsme tam zůstali z Kupičova, vůbec tam nikdo nepřišel. Tak jsme vůbec nevěděli, jestli tam jsou všichni mrtví, jestli to všechno shořelo, protože to hořelo až do večera a v noci to doutnalo, to bylo vidět, jsme se nevrátili na noc. No a já, když to všechno přestalo, tak jsem se zvedla a teď se mně zdálo, že už tam nikdo jiný není než já. To byl hrozný zážitek tenkrát. To si úplně, to mám ještě teď husí kůži, když si na to vzpomenu. Se mi zdálo, že tam jsou jen ty krávy a já a nikde nikdo. A tak jsem se tak loudala, takhle mi tekly slzy. A teď jsem si říkala, co budu dělat, až tam přijdu a maminka bude mrtvá a Mirek a Anča a babička tady není, tatínek je daleko. A já jsem asi úplně sama na světě. A takhle, no tak 10letý dítě, že jo.